jdeme ruce. Člověk samotný protíná, s Bohem napjaté čekání. A vím, že ten musí pro odpověď od ní, o ní. Za ní padá mi dobrý nám, vraťte adresát neznámý. A mám tu zpět tanku a těch pár vět od ní, o ní. Zachytím se pádem klidně a dveře zavírám. Ze číslůvek jsou 3 díky a tak ti za ně díky. Ticho samotnou protínám, že je tady už za námi. A rád bych teď čekal na odpověď 100 dní, 100 dní. A mám tu zpět tanku i těch pár vět od ní, o ní. Zachytím se pádu kliky a dveře zavírám. Ze číslůvek jsou 3 díky a tak ti za ně díky. Ticho samotnou protírám, že je tady už za námi. A rád bych teď čekal na odpověď 100 dní, 100 dní. Od ní, 100 dní. La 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 la. Jo. Takže to byla písnička, děkuju pěkně, adresát neznámý.